Aha! Dobrze, dojeliśmy! Ahoj! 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 A to Roniku, ahoj, dej si taky. Ahoj. Už to, a tam to vypil všechno. Nebaj, já mám celou bombu. Počkej, já si vemu ještě. Počkej, já si vemu ještě. Pojď, nafouknem si. Jo, těši. Já jsem to vlastně takhle. Já. Kdyby se neviděl, odkud mají napadení. Dobrý den, Téma, dobrý den. Nesmíš fetovat ty balónky, čau. Já ti si bez nálady, kamaráde. Mě to nedávej, na mě to nedávej. A my mysleli, že to vezme jít na zlenkou. Pata, dobrý. Tak se to hodně do popelnice. Pojedinko. Já nevím, jak se brali. Zelum. A peče. Proč ne? Dobrý. Co mu to zase? Hele, co máme? No, ty vole. Mám už jí za bordel. No, co bude? To jsem přesně věděl.